Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa. V tom se společně podíváme na ten nůž od společnosti Gerber. Proč jsem si ho vybral? Koukal jsem se na nejprodávanější nože od této značky a vyskočil na mě právě ten model. Jdeme na to. Ještě jednou vás tady vítám, moje jméno je Lukáš a dneska si teda povíme něco o tom noži. Co se musím přiznat, mám ho v ruce úplně poprvé, takže když někde něco budu chvilku hledat, tak se za to omlouvám, ale chtěl jsem si to projít takhle pěkně s váma. Vím o tom nějaký základní informace. Za prvý je to zkrátka survival nůž, jmenuje se Ultimate Survival, tedy jakoby ultimátní přežití. Tak nějak se mi zdá, že každá značka dneska chce mít zkrátka svůj nůž na přežití a víceméně všechny nebo mnoho z nich vystupují z modelu, který byl ještě s Bearem Grylsem, který vlastně už dneska je dávno zapomenutou pravdou. Pojďme se tedy podívat na ten nůž. Na začátek dostanete k němu takovýhle pouzdro, to pouzdro si můžete z toho odepnout, sadím někde určitě, tady nahoře si to odepnu, tady si to odepnu a tady dole si to odepnu. Takže kdybych nechtěl nosit ten nylonový bazmek na tom, který má mimochodem průvlek na vertikální a horizontální nošení, tak to můžu nosit takhle samotný, někdy si to připnout, prostrčit, zkrátka jak mi bude vyhovovat. Ta druhá konstrukce, tohle je samozřejmě z polymeru, vzadu máme potom diamantový brousek na přetažení a vepředu máme křesadlovou tyčinku, abychom mohli křesnout, když budeme potřeba, když někde bude nějaký problém. Nůž sám za sebe, celková délka v tomto případě je nějakých 25 cm, 13 cm mají ty střenky, ta rukojeť jako taková, 12 cm potom nám zbývá vlastně na tu čepel. 313 gramů je hmotnost a cenovka, co jsem koukal, se pohybuje někde kolem nějakých 16 stovek, což není ve výsledku vůbec hrozný. Konstrukčně, když se na to takhle poprvé podívám, tak tady asi nevidím nic, co by mě nikde nějakým způsobem iritovalo, vzhledem k tomu, že je to nůž za 1600, tak si myslím, že tady ve výsledku asi tomu není úplně moc co vytýkat. Samozřejmě ty chyby, kdyby tam nějaký byly, tak nám potom ukáže, až to používání to tady spolu úplně nějakým způsobem neodhalíme. Nicméně nějaký data. Pojďme se podívat na čepel, tady máme samozřejmě drop point, kombinovanou čepel, tady pěkná rovná, tady jsou zoubky, abychom mohli přiříznout nějaký lanko, je to survival nůž, u těch nožů na přežití to bývá většinou zvykem, zkrátka tenhle věc tady máme. Nahoře to máme potom maličko ubroušený, aby tady byla ostrá hrana, jelikož to je všechno pěkně zaoblený, aby to nikdy neiritovalo, tak tady máme to zkrátka takhle zbroušený dolů a to je právě na to křesadlo, abychom si tím mohli křesnout a nemuseli si ničit někde čepel nebo něco podobného. To je taková prasárna, to doufám nikdo nedělá. Takže tady nahoře si křesnete a je to. Když půjdeme potom dál do té konstrukce, samozřejmě nějakým způsobem výbrus, ten bude nejspíš dutej. Nahoře potom dvojitý falešní ostří, aby ta špička měla pěknou penetraci a zatím potom dva otvory. Tyhle dva otvory slouží k protažení nějakého parakordu, nějakého lanka. Můžete z toho pak udělat třeba kopí, lovit s tím ryby nebo něco podobného. Dál tady máme potom už tu rukojeť, ta má pěknou záštitu, která je opravdu vysoká, kvůli tomu, když s tím budete někde něco dělat, tak zkrátka by vám ta ruka neskočila potom do té čepele, protože když jste pak někde venku sami, tak to už může být docela velký problém, takovýhle zranění, skoro potom s tím zoubkovým ostřím jako takovým. Nahoře potom vytažený s takovýma broubkama, abychom si to zkrátka mohli vzít a někde s tím zatlačit nebo něco uříznout pevného, anebo samozřejmě se to třeba chytit nějakým způsobem a něco s tím provízt, něco potom trošku jemnějšího. Kompletně celá ta rukojeť je pogumovaná, takže se to krásně drží, nesmeká to v té ruce, zároveň ta délka těch 13 cm nám úplně dostačí k tomu, abychom měli plnohodnotný úchop na 4 prsty. Mám středně velký ruce, jak je vidět, ještě je tady prostor klidně pro jeden prst, takže buď to, když budu mít 6 prstů, anebo když někdo bude mít větší ruce, tak se to tady klidně může taky využívat. Uvnitř bychom našli samozřejmě všude tu ocel, takže je to full tank konstrukce, na druhé straně potom zase vroubky, takže na reverse si to klidně můžete chytnout, držet to, opřít si tam ty prsty, aby se vám to nesmekalo. No a na druhé straně máme potom takovouhle údernou plochu, takový kladívko, takže když to budete mít samozřejmě v pouzdře, tak to můžete vzít a někde s tím něco zatlouct, rozbít, zkrátka dostat se třeba někam, kam byste se normálně úplně dostat nemohli. Mimochodem to pouzdro je samosvorný, nevím, jestli jsem to říkal, co se týče, docela to v tom i drží, což je super. A nahoře máme potom
otvor, tam máme prolečený zase nějaký parakord, nějaký nylonový lanko a na konci máme píšťalku, jelikož samozřejmě ten zvuk, ten vysoký tón se roznese po větru, potom kord se roznese opravdu daleko než ten hluboký, jelikož ty basy se samozřejmě šířejí trošičku jinak, ty vysoké tóny jsou na tom mnohem lepší a člověk si jich spíš všimne. Přátelé, co já si myslím o tomhle noži? Mám ho poprvé v ruce, tak na to trošku k tomu přihlížejme, vezměme na to ohledy a myslím si, že je to poměrně pěkně udělaný s tou cenovkou, kterou tam máme. Mě tady asi víceméně nikde nic neštve, samozřejmě záleží potom, jak to bude performovat v tom používání. Máme tady satin povrchovku, hezky se to drží, za mě je to fajn nůž, asi se ani nedivím, že je to jeden z nejprodávanějších modelů, jelikož takhle to na mě působí velmi dobře a ta cenovka je k tomu poměrně přívětivá, je to taky Gerber, že jo. Děkuji moc za vaši pozornost, to byl Ultimate Survival od společnosti Gerber, nůž s pevnou čepelí, který slouží pro přežití v přírodě, nějaký bushcraft a takovéhle věci na kanále Topar Shopu. Mějte se krásně, dole v popisku videa jako vždycky odkaz a někdy příště. Ahoj!